Ahoj, tady Filip. Ahoj, tady Petra. Jak už možná víte, jsme z Gentleman Store, kde řešíme primárně módu, oblečení a všechno ostatní, co se toho týká. Do dnešního dílu našeho nového podcastu GS Talks jsme si pozvali Radima Paříka, profesionálního vyjednavače, absolventa metodiky vyjednávání podle FBI, lektora a šéfa asociace vyjednavačů. Radime, díky moc za to, že jste přijal pozvání do našeho podcastu GS Talks. Velmi si toho vážíme. Díky moc. Já děkuji za pozvání. Dobrý den. Dobrý den. A začneme 10 rychlýma otázkama, které se budou týkat módy. První otázka, jaký je váš nejdražší kousek v šatníku? No, já si myslím, že to bude bunda, taková letecká, kožená. To byla opravdu drahá. Co to znamená opravdu drahá? Prozradíte? Že mám říct i cenu. Můžete, ale no, tak můžete okolo třeba. No, pohybovala se někde nad 200 000 korunami. Hmm. A máte ji dneska na sobě? Mám ji dneska na sobě. Okay. No a jaký je nejoblíbenější kousek ve vašem šatníku? Já mám nejradši roláky. Ty nosím strašně rád, protože mě zima na krk a když je to z nějaké kvalitní vlny, tak mě to chrání a neochraptím a pak tady můžu mluvit do mikrofonu a odpovídat na otázky, které jsem nečekal. Takže vaši modní policií dneska bychom všichni prošli. No vlastně jo. Všichni tři vlastně, máme černý rolák, jako ano, Steve Jobs. Ano, a ono je to hezký, protože rolák může mít jakoukoliv barvu, pokud je černá. No, jednou jsem slyšel, že těch černých barev existuje 44 tisíc, těch odstínů. To bych nerozpoznal. Teda. 44 tisíc. Ještě, že nenapsali 50 odstínů černé. Kdyby to bylo 44 tisíc odstínů černé, to by nikdo nedočet dokonce. To asi ne. To asi ne. Radíme, a čí styl se vám líbí? Je někdo takový? Myslíte v oblékání? Ano. No, tak teď mě asi nikdo nenapadá, abych pravdu řekl, ale já jako mám rád lidi, když se umí obléknout, takže se v tom cítí dobře a ne nutně bych to nosil taky, takže to obdivuju, když někdo má odvahu. A kolik měsíčně utratíte za módu? Já bych neřekl měsíčně, protože to nevím, ale teď, jak jsem jel k vám, tak právě jsem si potvrzoval takovou, nebo jsem dostal platební link na vestu, kalhoty a ještě něco tam bylo, já jsem to zase zapomněl a to bylo hodně, no. Tento měsíc už to asi budu mít zase jako klid. Bylo to od vaší oblíbené značky? Bylo to od mé oblíbené značky a bylo to asi za 147 tisíc. Vy jste mi úplně sebral odpověď na moji další otázku, tak mi prosím prozraďte, co to bylo za značku. Nebo Louis Vuitton. To je vaše oblíbená. Já jsem to říkal Filipovi, že já jsem takový jako značkově monogamní, takže já nikde nezahýbám a když si oblíbím tu značku, tak tam prostě chodím a nevím, co by se muselo stát, možná by na mě musel být nějak ošklivý a to doufám, že nebudou. Teda. A na jaký kousek z vašeho šatníku jste nejvíc pyšný? Na pyžamo. Čím je specifický? Já teď sbírám pyžama v letadle, takže já vždycky, když letím nějaký další let, tak a máte tam tu postel, vám přinesou i pyžamo a já ty pyžama prostě mám. A to musíte asi lítat první třídou. Asi jo. A tak já ty pyžama mám rád, protože oni tam nedají žádná ošklivá pyžama, jako že by se v tom špatně spalo nebo ze špatného materiálu a v těch vlastně, jako kdyby to šlo, tak bych chodil v těch pyžamech letadla, ne v roláku vlastně. Mm-hmm. A kolik jich máte ve sbírce? No, nevím, dost. Tak třeba 100? Ne, tak to zase ne. To zase ne, ale jako bude třeba 20 nebo tak. A kdybyste měl neomezený rozpočet, tak byste zůstal věrný své oblíbené značce nebo byste ještě zkusil něco jiného? No, myslím, že bych zůstal věrný, jak jsem říkal, jsem monogamní, takže ta věrnost u té monogamie se předpokládá trošku. Umíte žehlit a perete si? Ne. Máte na to někoho? No, a já jsem zkoušel jednou obsluhovat pračku, to byl velice složitý mechanismus, protože nakombinovat tlačítka a kolečka, to je určitě jako pro technický typy a jednou jsem zkoušel vyžehlit kapesník a to mě odradilo. A to kapesník je čtverec, není to nic složitého, ale nepovedlo se. Vyžehlil jsem na kapesníku krásné puky. Tak vidíte, tak to je taky úspěch. Sice nebyly rovné, ale byly tam. Čím se voníte? Používám Louis Vuitton Ombre Nomad, se jmenuje ta vůně, takže i ve vůni jsem monogamní. A jakou používáte kosmetiku? La Prairie. A co konkrétně? Ježišmarja, tak mám tam krém na obličej a krém na pytle pod očima, ale tam mám podezření, že on ty pytle zvětšuje. Jo, že když to je na ty kruhy a pytle pod očima, tak jakože to přifukuje, protože se to nevylepšuje, nebo nevím, jak by to vypadalo bez toho. A poslední otázka z této kategorie, umíte si zavázat kravatu? Umím si zavázat kravatu, umím si zavázat i motýlka. Výborně, děkujeme. Moc.
Tak v dalším segmentu našich otázek se přesuneme ještě k vašemu stylu, k vašemu oblíkání, aby jsme trošku probrali módu, protože my se samozřejmě jako zabýváme módou, jsme podcast o módě a vždycky se snažíme tak trošku dekódovat vlastně přístup našich hostů k módě, jak oni přemýšlejí, jak ji využívají a jestli je pro ně důležitá. Takže je pro vás móda důležitá nebo oblečení, oblékání? Tak oblékání si myslím, že je důležité, protože ne vždycky si myslím, že by bylo dobré, kdyby mě lidé viděli nahého, to by možná zkazilo ten dojem. A důležité je, aby jsme se v tom oblečení cítili pohodlně a dobře. Ono, víte co, dneska se prodává strašně moc věcí, které vlastně jako nemají žádnou kvalitu, nevydrží to, hned se vám to sepere nebo vypelichá, ty lidi se v tom různě jako potí nebo necítí, škrtí to. Myslím si, že to je škoda, že možná bychom si zasloužili v těch skříních méně věcí, ale o něco lepších. A jakou roli hraje oblečení ve vyjednávání, což je váš obor? Je to vyjednávání vrcholový sport. A vy tam musíte přijít tak zaprvé, abyste se v tom oblečení dobře cítila, ale aby vás doprovázelo, aby vám nevadilo, aby vás neškrtilo, netahalo, nekousalo, aby vám neublížilo, aby to třeba jako divně nebylo načichlý něčím, čím byste se cítili nepohodlně. A samozřejmě to oblečení vyjadřuje i to, jak vážně tu situaci berete celou, takže je to i o respektu samozřejmě, podle různých kultur. A může to oblečení nějakým způsobem ovlivnit třeba průběh nebo i výsledek toho vyjednávání, třeba když máte, já nevím, špinavé boty, nebo se necítíte komfortně, může to hrát roli? Tak nebude to role zásadní, na druhou stranu samozřejmě chytří vyjednavači se oblékají i podle toho, s kým budou vyjednávat, takže špinavé boty mohou pomoci. Protože vás protistrana podcení třeba. A jaké jako ideální oblečení bychom měli volit, pokud chceme, aby to vyjednávání mělo hladký průběh? No, jak říkám, hlavně, abyste se v tom cítili pohodlně a abyste nepřitahovali příliš velkou pozornost na sebe, aby jako nějaké velké vzory nebo fosforové barvy nebo něco takového, co by těm lidem mohlo přitahovat zrak víc na vás, než na to, co spolu řešíte. A co černá? Je černá tou správnou barvou, kterou si máte při vyjednávání zvolit, protože je třeba hodně neutrální? No já jsem teda nevěděl, že černá je neutrální. Teď jsem, jo, fakt, to jsem překvapený. No mě ta černá vyhovuje, protože nemůžu udělat barevnou chybu. Takže ji volíte tak vlastně jako mimo děk a je vám v ní jako dobře. Praktický. Je to praktické hledisko. Když u vás v Gentleman Store mě oblékali, tak já bych v životě nenakombinoval ty barvy. Vůbec nevěděl, co mám dát dohromady, takže vlastně mě zachraňovali. Takže se v ní cítíte dobře. Takže se v ní cítím dobře, protože ať kamkoliv šáhnu do šatníku, tak vytáhnu po každé stejnou barvu. Akorát černá není jako černá. Akorát černá není jako černá, protože máme 44 odstíny. Dokáže vyjednavač poznat nebo odhadnout člověka podle jeho stylu, podle toho, co má na sobě, nebo to nejde? No, oni vlastně lidé vám ukazují na první pohled to, co chtějí, abyste viděli. Takže spoléhat se na všechny tyhle ty mylné první dojmy je velká katastrofa, protože existuje takový úzus, že nejdůležitější je první dojem. No, nevím. Je to vlastně nesmysl, je to vyvrácený nesmysl, protože kolikrát se vám v životě stalo, že na vás někdo udělal velmi dobrý první dojem, no a po půl hodině už jste si s tím člověkem nechtěli vůbec povídat. A na druhou stranu zase, někdo na vás neudělal úplně ten nejlepší dobrý dojem, pak ho napravil, pak jste třeba spolu strávili několik hezkých let, buď v nějakém partnerském vztahu, nebo v přátelství. Takže ze všeho, samozřejmě se snažíme přistupovat těm lidem pozitivně, otevřeně, nikoho nesoudit, respektujeme, že ty lidi mají jiný pohled na věc, ale ze všeho nejdůležitější je poslední dojem. Poslední dojem. Tam se pozná asi charakter člověka, ne? No, on si totiž nikdo nepamatuje, jak jste přišli, ale všichni si pamatují, jak jste odešli. Vzpomeňte si ostatně třeba na svoje bývalé vztahy, že vlastně my zapomeneme ty krásné měsíce a krásné roky, které jsme spolu strávili a na konci, když ty lidi se rozcházejí, tak si pamatujeme to, jak odešli, že to byl blbec, jo, nebo že byla ošklivá, nevařila, nebo na vás myslím, ošklivá, jo, nevařila, nebo cokoliv dalšího. No, a ten poslední dojem je velmi důležitý, ten už totiž nedokáže to napravit. No, existuje spousta jako technik, jak rozklíčovat ten první dojem, aby tomu člověk rozuměl, co vidíte vy, když potkáte člověka vlastně úplně poprvé. Jak vy si ho přečtete vlastně, jaké jsou ty vaše jako metody? U mě bohužel už teď běží pořád analytický program, když ty lidi vidím a existuje jedna taktika, ta se jmenuje cold read. To znamená, vy vidíte toho člověka od prvního kontaktu, kdy ho vidíte, tak ho začnete analyzovat a snažíte se identifikovat, v jaké emoci se zrovna nachází.
Zajímavé na tom je, že lidský mozek je fundamentálně negativní, takže lidé mají ve valné většině případů negativní emoce, které projevují navenek. A teď můžete vidět třeba, že jsou unavení, že to mají hodně, nebo frustrovaní, nebo zamyšlení, něco se jim honí hlavou. No a když tohle identifikujete, tak vlastně můžete hned deeskalovat situaci, když toho člověka vidíte, protože existuje nástroj, my mu říkáme etiketování. No a řeknete třeba, Petro, to vypadá, že máte za sebou dneska velmi těžký den. Máš? Mám. Tak představte si, že nejenom, že to vyvolá úsměv u těch lidí, ale ještě navíc jste pravděpodobně první za posledních 5 let, kdo si toho všiml. To je strašně nebezpečné, tohle, co teďka děláte. To se skutečně si umíte toho člověka každého přečíst? A tak já bych neřekl, že každého a nikdy nevíte dost a můžete se mýlit. Ono v tom čtení nonverbální komunikace, ale i verbální komunikace, začnu té nonverbální, tak existují věci, kterým říkáme deceptivní znaky. Je to vlastně soubor projevů, vnějších projevů, gest, já nevím, různě směřování očí, zapojování mimických svalů, kde dokážete odhadnout směr, na který se ten člověk vydal, kde se nachází. Ono to ne vždycky nutně to znamená, že třeba lže, nebo že třeba je ve stresu, ale může být jenom, že se mu nepohodlně sedí. Ale když vidíte ty deceptivní znaky, tak s tím můžete začít pracovat. No a potom, když ti lidé s vámi mluví, tak hlasivka je sval. A vy to všichni znáte, když jste unavení třeba, tak ty svaly nefungují, jak mají. Prostě, jo, se vám lehce třesou, no a hlasivka funguje úplně stejně. Mm-hmm. Takže hlas je seismograf psychiky a podle toho dokážeme velmi dobře rozpoznat nejenom, jak se ti lidé cítí, ale třeba jestli jsou pod tlakem ve stresu, jestli mají radost, nebo případně, že hrozí riziko, že by nám nemuseli říkat úplnou a celou pravdu. A to se pozná jak teda konkrétně? Na té hlasivce. Na té intonaci. Například je to na intonaci, ta intonace se zvedá, zvyšuje se často kadence slov, protože když, a teď já to vztáhnu na tu lež, když se podíváte na to, jakým způsobem říkáte pravdu, tak někdo vám položí otázku, vy si vybavíte pravdu a řeknete pravdu. To je strašně jednoduchý. Ale když někdo, a teď vy samozřejmě jako říkáte vždycky pravdu, že jo? Ale jsou lidi, kteří prostě neříkají pravdu, tak oni dostanou otázku, vybaví si pravdu, uvědomí si, že nechtějí nebo nemůžou říct pravdu a začnou tvořit konstrukci, která má vypadat jako pravda. Takže to mnohem, mnohem složitější. Jenže, když by nad tím přemýšleli potichu, tak se vytvoří ticho a my lidé nesnášíme ticho. Když si někdy povídáme, vedeme dialog, tak lidé nevydrží ticho. Takže začnou mluvit. A od toho vzniklo vlastně ten příměr, on se tomu říká Pinocchiův efekt, protože ti lidé, když neříkají pravdu velmi často, mluví o něco víc, než mluvili předtím a používají mnohem pádnější a ostřejší výroky, například argumenty, aby podpořili tu svoji lež, protože největší obava lháře je, že bude odhalen, že ho odhalíme. Takže se to snaží podpořit. Mm-hmm. A proč lidi nemají rádi mlčení? Protože my jsme sociální tvorové a právě komunikací udržujeme vztahy. Takže to nevydrží. A samozřejmě dělíme lidi ještě na extroverty, introverty. A extroverti to mají o něco těžší ještě v tom, protože oni si uvědomují, že komunikací budují vztah, takže se snaží udržet komunikaci neustále v chodu. Zatímco introverti nutně nepotřebují budovat vztah, takže nemusí pořád mluvit. No, ale když jsou ve svém prostředí mezi svými přáteli, tak nerozeznáte introverta od extroverta. Já se přece jenom musím zeptat. Nám jeden coach vlastně říkal, že ještě existuje nějaká, že existuje extrovert, introvert, ale ještě mezi tím je vlastně centrovert. A to je člověk, který se vlastně přepíná z toho extrovertního jako projevování tomu introvertnímu. Znáte někoho takového? Nebo? No, to vlastně, já bych řekl, že to není žádný obrovský objev, co říkal ten člověk, my totiž se přepínáme do rolí. Prostě těžcí introverti také chápou, že musí občas mluvit a musí s lidmi komunikovat a tak to dělají. A i nejtěžší extroverti někdy pochopí, že je dobré, aby dali těm lidem prostor a nechali je mluvit a nemusí jim pořád skákat do řeči. Takže my se mezi těmi rolemi úplně běžně přepínáme a je to standardní. A není to žádná novinka. Děláte to vy, dělám to já, děláme to všichni. Já jsem třeba introvert, těžký introvert.
No, k tomu se ještě dostaneme, jak jste se dostal od introverta k tomu, že jste jeden z nejlepších vyjednavačů. Ale mě ještě zajímá a musím se na to zeptat. Vy jste teď říkal, popisoval jste nějaké znaky, které můžou o člověku něco prozradit. A mě by zajímalo, jestli to pozná i člověk, který není trénovaný. Vy to asi poznáte, protože máte velikánskou zkušenost, ale dokáže to rozpoznat like? Co třeba intuice nějaká? No, ono to je tak, že naše tělo funguje jako receptor a dokážeme vycítit emoce na 7 metrů. Mm-hmm. Takže my to známe u našich nejbližších. Přijdete domů, otevřete dveře, ještě tam nepadne ani jedna věta, už víte, že, něco není, že něco není v pořádku. Mm-hmm. Tohle to jsou ty signály, pokud jsme s člověkem emocionálně propojení, my tomu říkáme bonding. A když jsme schopni vytvořit bond, tak dokážeme rozpoznat, že se něco děje. To je mimochodem klíč k úspěšnému vyjednávání. Těm nejlepším vyjednávacím výsledkům nevedou taktiky, a teď bychom si mohli vyjmenovat 150, ale to nejdůležitější je, že dokážete s člověkem navázat vztah, to znamená, vytvoříte bond, a to je situace, kdy se emocionálně propojíte, ten člověk vám začne důvěřovat a začne vám říkat ty věci tak, jak skutečně jsou a to, co potřebuje. Mm-hmm. Protože, a já se vrátím teď okolikou k té lži, proč vám lidé lžou? Protože se chrání třeba. Protože se bojí naší reakce. To je ten důvod. Mm. A protože nám nedůvěřují. Mm. Když by nám důvěřovali a nebáli se naší reakce, nemají důvod nám říkat nepravdu. Mm. No a jak vzniká ten bonding vlastně? To propojení? To už se trénuje. To se trénuje. Tak buď tam je opravdový skutečný vztah, který jste si vytvořili, může to být láska, ale může to být třeba i v rodině vztah nebo kamarádský, přátelský vztah. A nebo to trénujeme, aby jsme to dokázali programově vytvořit, protože to prostě v tom vyjednávání potřebujeme. A tam je na to mechanika. Mm-hmm. Je to od toho, že věnujete tomu člověku 100% pozornost, že jste 100% přítomní, přestože aktivně nasloucháte, neskáčete tomu člověku do řeči, vyhodnocujete informace, doptáváte se, a teď je tam spousta dalších taktik, jako je zhrnování, parafrázování, etiketování, zrcadlení a tak dále. Mm. A postupně, byť jako velmi rychle, tak začne to budovat ten vztah, protože je to zvláštní, lidé chtějí být vyslechnutí. Mm. Oni nechtějí slyšet náš názor nebo pohled na věc. Hmm. Takže vlastně, když já tady jako chytře mluvím v podcastu, tak by to mělo být tak, že já bych měl mlčet a ti lidé, kteří to sledují, tak by nám měli říkat ty věci a bylo by to něco veselější pro ně. Já se ještě k tomu propojení vrátím. On to tak trošku jako zní, že při tom vyjednávání jsou důležité emoce. Je to vyjednávání spíše založeno jako na nějakém emocionálním principu, nebo je to čistě analytická technika? Ne, vyjednávání je absolutně iracionální záležitost. Lidé jsou schopní s vámi neuzavřít dobrou dohodu jenom proto, že vás nemají rádi nebo jim nejste sympatiční. Takže to o emocích, je to o navigování emocí. My musíme umět navigovat naše vlastní emoce, musíme umět navigovat emoce lidí, kteří jsou s námi u vyjednávacího stolu a vyjednávají za naši stranu. Musíme umět navigovat emoce lidí, kteří vyjednávají s námi a sedí na druhé straně. Mm. Musíme umět navigovat emoce i lidí, kteří nás na to vyjednávání poslali. Protože my sami víme, že jenom kolik jako dobrých, hezkých vztahů, třeba i přátelských, jsme vlastně podělali jenom nějakou divnou emocionální reakci. Mm-hmm. Jak se to dá naučit navigovat vlastní emoce? Kde začít, když bych chtěla navigovat vlastní emoce, co mám udělat? Tak, nebo může to člověk udělat sám vlastně? No, je to těžký, ale jde to. Jako první věc je si uvědomit, jak se mi spouštějí emocionální reakce. To znamená, co je ten trigger point, který mě uvede do stresu, ale můžu se zlobit, nebo můžu být smutný, ale naopak třeba i že mám z něčeho radost. A tohle to, když najdeme, tak vlastně zjistíme, že to tělo ještě předtím, než se dostává do emocí, tak nám vysílá nějaké signály. Někomu vyschnou ústa, někomu se začnou kotit ruce, někdo má motýlky v břiše, prostě je to různé. A tohle, když najdeme tenhle ten mechanismus, tak pak dokážeme vlastně buď oddálit nebo dokonce zastavit emocionální reakci. Samozřejmě někdo je o něco klidnější, máme ale i choleriky, u kterých to jde velice rychle, že to se odjistí, vybouchne prostě a pak se vyvětrá kouř a pak je zase všechno v pořádku. Ale naučit se to může každý, no a pak je to trénink. Pak je to jenom trénink, rozpoznáváte situace. A mimochodem, pokud poznáte, že na vás jdou třeba negativní emoce, nejjednodušší pomoc je změňte polohu. Vstaňte, nalejte si vodu, otevřete okno, prostě změňte polohu, i to tělo není ve stresu.
A je cílem tedy tu negativní emoci zastavit, dát ji pryč, anebo ji nějak jako zpracovat? No hlavně ji musíme ovládat, protože když nebudu ovládat svoje negativní emoce, tak nemůžu vyjednávat. A i tam se stane během vyjednávání, že mě někdo naštve. Mimochodem Machiavelli napsal už před mnoha sty lety, že pokud jste opravdu rozčilení, tak se nemáte rozčilovat, protože napácháte spoustu chyb. Rozčilovat se máte jenom ve chvíli, kdy jste v klidu. Takže ten vlastně stres nebo tyhle bouřlivé emoce, dalo by se to přerámovat, takže nám trošku jako kalí tu mysl? No zásadně, protože my se dostaneme do emocionálního tunelu, nevidíme, neslyšíme. Pokud se třeba posluchačky nebo posluchači s někým někdy hádali, tak si všimněte, že vůbec, ale vůbec neslyšíte, co říká druhá strana. A když něco řekne, tak nás to ještě víc naštve. To jsou ty klapky na očích. To je klapky na očích, na uších, přesně tak. A je nervozita taky takovou emocí, se kterou je potřeba emoce. Pracovat? Nervozita je emoce. Mimochodem nervozitu odstraníme tréninkem. Když se podíváme na třeba Ester Ledeckou, tak ona určitě taky je pořád nervózní na tom, než vyrazí z toho kopce dolů. A přesto už se to naučila ovládat tak, že to na ní nepoznáme. Když se podíváme na nějaké slavné modní návrháře nebo modní přehlídky, tak já si nemyslím, že ta modelka je úplně v klidu, než vyjde na to molo, ale naučila se to ovládat. Stejně tak zpěváci, umělci, sportovci, politici, moderátoři, všichni. Takže i my, vyjednávači, se to budeme naučit. To jsem se chtěla zeptat právě. A co vy? Byl jste dneska nervózní, když jste usedl naproti nám a věděl jste, že vás čeká rozhovor? Byl jsem nervózní. A jak s tím pracujete, s tou nervozitou? No, tak je to zase trénink, takže oddalujete ty reakce, abych vám tady neomdlel a nespadl v záběru kamery pod stůl. Stalo se to někdy? Jo, jednou se mi stalo, že mi bylo na omdlení v televizi, nebo mě vždycky na omdlení, ale tam mi bylo tak na omdlení. A říkám právě té moderátorce, která se mnou dělala rozhovor, říkám, já si omdlím. A ona mi říká, já taky. Tak to zase odstranila možná tu negativní emoci. A přímém přenosu spadnout, jako to není dobrý. A jste nervózní při vyjednávání nebo ne? Před vyjednáváním jsem nervózní. Před? Během vyjednávání ne. Tam na nervozitu nemáte čas. Takže je to jako jistý adrenalin? No, to bych neřekl, protože zase jako nemůžeme se snažit projíždět ty zatáčky úplně na hraně v tom vyjednávání, taky bychom mohli z té zatáčky vyletět a poškodit klienta proti stranu nebo sebe. To nechceme, takže naopak to musíte mít pod kontrolou. Ale prostě v tom vyjednávání se soustředíte na ty cíle, pro které jste si přišla, kterých musíte dosáhnout, musíte přinést ten výsledek. Případy, které mám na starosti, tak to jsou případy, které se v podstatě nedají vyjednat, kde ty protistrany jsou od sebe tak strašně daleko a už se jim podařilo ještě všechno zničit. I spolupráci, vztah, všechno prostě, reputaci. No a vy to všechno musíte postavit zpátky, napravit a najít cestu, jak i z dohody, která vlastně není možná, uděláte funkční dohodu, kterou potom budou moci uzavřít. No a při tom vyjednávání potom, když už to probíhá, tak co se ve vás děje? Baví vás to? Je to jako forma pro vás nějakého adrenalinu? Tak baví mě to by nešlo dělat, by mě to nebavilo, to snad ježišmarja, pokud nás poslouchá někdo, kdo dělá práci, která ho nebaví, okamžitě to změňte, protože si přivodíte akorát jako neštěstí v životě, rakovinu a rozvod. A teď jedno, v jakém pořadí to bude, takže mě to extrémně baví. Extrémně mě to baví. Mě by zajímalo, jak dlouho takové vyjednávání může trvat. Já si to vůbec nevím představit. Je to třeba 2 hodiny nebo celý den, mnoho dnů? Je to různé. Měsíců? Je to různé. Jsou vyjednávání, která vyřešíte za půl hodiny, jsou vyjednávání, která řešíte měsíce a měsíce, dlouho, opakovaně se scházíte. Máme vyjednávání, kde třeba vyjednáváme celý týden v kuse, každý den od rána do večera, protože se to prostě musí dotáhnout dokonce do určitého termínu. Máte třeba legislativní termín, máte termín vstupu na burzu, úpisu akcí a podobně a tam prostě to nemůžete říct, když už se vyhlásilo, že firma půjde na IPO, takže to ještě posune. Tak to už byste mohli, ty akcie odepsat rovnou. A jak moc je to energeticky náročné? Býváte vyčerpaný potom? Úplně. Já si myslím. Úplně, to vy se věnujete 100% těm lidem a tím ještě, že jsem introvert, tak já čerpám energii tím, že jsem sám a ne tím, že s někým jsem. Takže ono to pak je i doma, tak když přijdu z takového vyjednávání a jsem úplně vyřízený, tak a pak ještě musím odpovídat na dotazy celé rodiny třeba, jak jsem se měl nebo něco, tak mě to úplně dorazí. To se nedivím. Jak bylo vyjednávání. Tak mě to úplně dorazí taková věc. Přece jenom profesionální vyjednavač není úplně tak jako klasické zaměstnání. Jaká k němu jako vedla cesta vlastně? Co jste dělal třeba předtím? No představte si, že český právní řád nezná skutečně profesi vyjednavače. Je to neuvěřitelné. Snažíme se to změnit.
V každém případě vyjednávání je standardní univerzitní vědecký obor, který můžete studovat v rámci civilizace někde na západu našich hranic. Například v Paříži na vysoké škole můžete studovat skutečně magisterský pětiletý obor vyjednávání. Vyjednávání můžete studovat na Harvardu, na Oxfordu, na MIT, takže se to dá naučit. No. A moje cesta k vyjednávání vedla. Já jsem byl dřív dlouhá léta v představenstvu druhé největší retailové skupiny na světě a tam vyjednáváte pořád vlastně, takže jsem se to pak musel začít učit a pak mě to i začalo dokonce bavit, když jsem zjistil, že to není pocit a že to není soft skill, že to je hard skill. No a jako kdo vás k tomu přived? Vlastně kdo vás zasvětil do toho vyjednávání? Kdo byl ten první entry point nebo ten vstupní bod? Úplně první. To bylo v roce 2005, kdy jsem vyjednával projekt a na druhé straně seděl člověk, který kromě toho, jakože mě natchnul, teda, jak dobře to dělal, tak mě vlastně jako oholil od hlavy až k patě a nic mi nenechal. A když jsem pak přemýšlel nad tím, co se stalo, jsem říkal, tak to bude nějaká manipulace nebo jo, to bude nějaký podvodní. No a pak jsem najednou zjistil, otevřel se mi nový svět, že existuje něco jako vyjednávání a že ten člověk to evidentně uměl dobře, takže já jsem si ho oblíbil, navázal jsem s ním vztah, všechno jsem mu dal, ještě mi to připadlo perfektní, i když jsem věděl, že to tak nemělo být. Mm-hmm. A takže to byl ten vstup, no, tak pak jsem se setkal s policejním vyjednavačem v Německu, ten s bývalým policejním vyjednavačem Thomas Fritsche se jmenuje a on vlastně mě naučil, otevřel tu bránu do vyjednávání a já jsem najednou zjistil, že všechno, co jsem si do té doby o tom myslel, tak bylo špatně. Jste doma. Myslíte, že musí mít člověk pro to, aby se stal dobrým vyjednavačem nebo jenom vyjednavačem nějaké vlohy? Máte vy nějaké vlohy nebo talent? Myslím si, že potřebujete disciplínu a potřebujete se naučit, že to, že s vámi ti lidé nesouhlasí, není problém. Že to je prostě běžná věc. Všichni umí vyjednávat. Vyjednávali jsme jako malé děti, vyjednávali jsme od malička. Je to jako chůze. Je potřeba jenom prostě chodit. Jak vyjednává dítě? Tak klade extrémní požadavky a neustupuje. Každý, kdo někdy jako měl malé dítě, tak ví, jak to funguje. Že to je prostě, a ještě navíc, jakmile to tomu dítěti dáte, tak chce hned něco dalšího. To jsem četla v nějakém vašem rozhovoru a napadlo mě, jestli tedy je klíčem k úspěšnému vyjednávání i v dospělosti klást tyhle ty přehnané jako nároky a požadavky. Je to úplně běžná věc a když to lidé dělají, oni vědí, že chtějí za... Tak například natočení podcastu 30 000 korun a často vám řeknou, že chtějí 35 000, aby buď dostali víc, anebo aby měli z čeho ustupovat. Je to přirozené. Stejně tak jako natahujeme čas třeba, že řekneme, jo, to bude jenom na hodinku, jo, přitom víme, že to bude déle, anebo dopředu říkáme, bude to trvat 5 hodin, když víme, že to možná bude trvat 3, je to úplně standardní a naučili jsme se už jako malé děti, že když přeženete svůj požadavek, tak máte větší šanci, že dostanete víc, anebo to, co jste původně chtěli. A dělají tohle to vlastně i ty jako, když je nějaký třeba konflikt mezi dvěma zeměmi, tak jako děje se tam tohle to, že ty země vlastně jako přeženou ty požadavky navzájem? 100%, a to je, protože vy vlastně musíte hodně chtít, abyste pak mohli případně té druhé straně v něčem ustoupit, ale přesto dostanete to, co jste chtěli. Zajďte si na Blízký východ, zajďte se podívat do nějaké arabské země, zkuste tam vyjednávat pro ně to sport, nebo Indové, Číňani. Oni jsou všichni zvyklí vyjednávat a vždycky vám vyhodí prostě násobnou cenu jako první výkop a je to neuvěřitelná hra, kde zatímco u nás jako lidi řeknou, tak můžu chtít jako 10% navíc, nebude to blbý, tak Int řekne 50krát víc a když mu řeknete ne, tak řekne, tak 49krát víc a vůbec se tím netrápí, pro ně to hra. Takže myslíte, že některé národy nebo země mají nějaké lepší predispozice k tomu, aby uměli lépe vyjednávat? No, oni jsou zvyklí mnohem více ty věci směňovat. Mm-hmm. Nejsou třeba tak individualističtí a když směňujete věci, tak prostě, když můžete dostat 2 šálky čaje místo jednoho, tak je to taky dobrý. No, tak to je pravda. A mají Češi ve vyjednávání obecně třeba nějaké slabiny oproti třeba teďka těm národům, které jste zmiňoval? Máme 2 zásadní, respektive 3. Ta první je, že my si myslíme, že pořád nám někdo chce něco udělat a ublížit. Je to dané naší polohou a historií, že prostě vždycky nás někdo okupoval. To bylo jedno, jestli to byly na konci Habsburkové nebo druhá světová válka nebo komunisti. To je ta první věc. Ta druhá, my si bereme všechno strašně osobně.
my pořád jako jsme dotčení a uražení a furt jako nám někdo něco zase, jsme Rusové nám chtějí ublížit, Američané nám chtějí ublížit, Evropská unie nám chce ublížit, Tomio Okamura nám chce ublížit, furt nám někdo ublížuje prostě a to jedno v jaké skupině těch lidí jste. Takže si to bereme osobně. No a to třetí, my jsme mistři světa ve velmi špatném posledním dojmu. Myslíte? No, my perfektně umíme spálit mosty. To jsou takové ty věty, no o mě ještě uslyšíte, nebo děláte velkou chybu, toho budete ještě litovat a všechny tyhle věty, které vytváří ten velmi špatný poslední dojem, tak v tom si myslím, že kdyby se udělala soutěž, tak ještě se Slováky, tak se dělíme o první místo. U nás se vlastně, nebo možná panuje jako ve veřejném prostoru taková představa, že když se vyjednává, tak se prostě křičí v té místnosti, je to velmi jako dynamický prostředí. Jak vypadá takový vyjednávání a co je vlastně jako cílem toho vyjednávání? Je to to, že jedna strana musí zvítězit, nebo je to nějaká vzájemná společná dohoda k tomu, že ty dvě strany vlastně jako získají to, co chtěli? Samozřejmě, že se někdy i ve vyjednávání může křičet, i to se stává. Musíte vědět, proč to děláte, kam tím směřujete a čeho tím chcete dosáhnout. To vlastně to pravidlo ve vyjednávání je, že každý krok, každá věta, každé gesto, každý pohyb, každý návrh, každá otázka, kterou používám, musí směřovat k cíli, pro který jsem si přišel. Nedělají se ty věci jen tak. To znamená, teď prostě mám pocit, že mě zlobíte, tak zvýším hlas trošku. Tak to nedává smysl, protože co by se stalo? Kromě toho, jak jsem říkal, lidský mozek je negativní, takže k negativní emoci, třeba k agresi, se velmi rychle připojíme. A to je mnohem rychleji než té pozitivní. Takže, když začnete zvyšovat hlas, tak ty lidi začnou taky zvyšovat hlas. A v jednu chvíli se to začne vařit a zvyšujeme na sebe hlasy a k ničemu jsme nedošli. Nebo, a protože se snažíme vytvořit emocionální propojení, tak když jsme během vyjednávání klidní a soustředění, tak ti lidé na druhé straně se připojí k té naší klidné emoci a máme větší šanci, že se dohodneme. Existují ale situace, kdy třeba bouchnu dlaní do stolu, protože je potřeba prostě... Rázného gesta. No já jsem chtěl říct rázného gesta, ale třeba přerušit něco. Takže to není proto, že... třeba hádku. To není proto, že byste byl naštvaný, ale děláte to opravdu účelově. Jenom účelově. No a ten cíl toho vyjednávání je tedy jako to, aby jedna strana zvítězila, nebo aby obě strany zvítězily? No ono to začíná u toho, že my vůbec nevíme, co znamená pro druhou stranu vítězství, protože neznáme jejich cíle a nevíme, pro co si přišli. My to můžeme jako zhruba identifikovat, můžeme nastínit ten směr, ale nikdy nevíme přesně, jestli mohli dát tolik nebo tolik peněz, to nezjistíte. Cílem toho vyjednávání je, že my dosáhneme těch cílů, které potřebujeme, a druhá strana z toho vyjednávání má velmi dobrý pocit. A chápeme, že taky si pro něco přišli a věříme, že jim to budeme moc dát, když oni nám dají to, co potřebujeme. My jsme totiž, než jste přišel, o tom docela vyjednávali, co je vlastně účelem a smyslem vyjednávání a jaký má být ten výsledek, jestli to má být právě vítězství. A nebo kompromis, ale oba jsme se shodli na tom, že kompromis ne, že říkáte, že kompromis není ten cíl. Tak co tedy, když ani vítězství ne? Win-win situace taky neexistuje podle vás. No, protože my to neumíme změřit. Jo, to je jako, jestli platí, že já mám větší win a vy máte menší win, jo, nebo jak bychom to měřili. Není to ani kolektivní zpětná vazba na nějaké psychoterapeutické seanci, jak se vám dneska líbilo vyjednávání se mnou, co bych měl zlepšit a tak, to se taky neděje, tyhle věci. Protistrana vám nikdy neprozradí, kolik na to vlastně měli peněz, protože by mohli poškodit sami sebe, anebo by vás urazili. Takže my hrajeme na vítězství, je to play to win, hrajeme na naše vítězství a neměříme ten výsledek druhé strany. My potřebujeme, aby z toho vyjednávání odcházeli s dobrým pocitem, protože lidi jsou emocionální a posuzují to, jakého výsledku dosáhli ryze emocionálně. To nemá s žádným číslem nic společného. Čím víc se napracujete na to, čeho jste dosáhli, tím větší radost z toho máte a tím pádem ten výsledek je pro vás mnohem hodnotnější. Když byste soutěžili v běhu na 100 metrů a vaši soupeři by byli důchodci ve věku 85 a víc s berlemi a bez jedné nohy, tak ačkoliv vyhrajete, tak si nejsem jistý, že z toho budete mít takovou radost, jako kdybyste vyhráli, když byste se museli nadřít se srovnatelnými soupeři. A to je to, co my během toho vyjednávání lidem dáváme. My necháme se na to nadřít, necháme se napracovat na jejich výsledek, ačkoliv bychom jim mohli třeba hned říct ano, jenomže problém je, že když jim řeknete hned ano, na něco jim kývnete, tak oni si toho nebudou vážit a budou si myslet, že chtěli málo.
A i mimo jiné díky tomu, že musí bojovat o ten svůj výsledek, tak jim zprostředkováváme dobrý pocit na konci, že toho dosáhli a že to má velkou hodnotu. Je vyjednávání jistým způsobem manipulace? Je to jenom manipulace. Stejně jako tento dialog je manipulace. Je tento dialog manipulace? No, co je manipulace? Samozřejmě. Manipulace je, když se hezky obléknete a chcete dobře zapůsobit. Manipulace je, když mě jdete vítat ke dveřím a usmíváte se, protože chcete, abych se cítil příjemně. Manipulace je, když někomu nabídnete čaj, protože pokrýváte jeho základní potřeby. Takže celý lidský život se skládá z větších nebo z menších manipulací. My se manipulujeme navzájem a ve valné většině případů je to příjemný a díky za to, že se to děje, pro Boha. Protože život bez manipulací by byl algoritmický. Teď se snažím si to představit, ale asi není to nezvládnu. To, když vás budu přivítat k těm dveřím, tak není to přece jenom nějaká jako manifestace mojí radosti, že vás vidím? Střícnosti, že? Přesto je to manipulace, protože tu radost na mě chcete přenést. Vy přece nejdete radostně za mnou proto, abyste mě naštval. To si asi budu muset analyzovat, jestli to tak je. Taky nad tím asi budu muset trochu přemýšlet. Jinak definice manipulace, když jsme vzali tu negativní manipulaci, tak to je, že já cíleně pokryju vaše potřeby, nebo jim cíleně zabráním, a vy si toho nevšimnete. A my si toho nevšimneme. Takže taková prach zprostá manipulace, která je vidět, tak to není moc dobrá manipulace. No, to je samozřejmě špatná manipulace. Jo, to je špatná manipulace. Ale jak říkám, já bych neodsuzoval manipulaci, protože to je ta manipulace, to je jak horká voda. Jo? Si s ní můžete zalít čaj, nebo ji někomu můžete nalít do obličeje. Je to nástroj. Ta voda za to nemůže. A ostatně my manipulujeme svoje okolí, manipulujeme svoje děti, učíme je lhát, mimochodem, si myslím, že to se neříká, babička by byla smutná, jo. Řekni mamince, že se ti ten svetr líbí, jo. Všechny tyhle ty věty prostě. Takže my manipulujeme lidi kolem sebe, protože nám to usnadňuje život. A protože asi chceme, aby zapadli do nějakého společenského rámce. No, to taky často bývá, ale tam jsme u těch tvrdých sociálních skupin, až to může jít třeba do sektářství, kde se používají velmi silné manipulace. Já jsem si vždycky myslela, že manipulace, nebo že člověk manipuluje proto, aby měl nějaký vlastní prospěch sám z toho. Tak samozřejmě. Ale když bych manipulovala teď já, nebo když bych manipulovala tím, že vás jdu přivítat, tak z toho, jaký mám z toho prospěch? Tak třeba, že bude dobrá atmosféra při rozhovoru a že se to celé povede. A pak to bude sledovat hodně lidí. Mimochodem manipulácio, jako původní slovo, tak je odstraňování překážek. Dokážete rozpoznat, když s vámi protistrana chce manipulovat, nebo dělá se to vůbec při vyjednávání, nebo je to moc jakoby, nebo tam jsou vyšší nějaké shady taktiky? Tak samozřejmě, že jak jsem říkal, to vyjednávání je založené na manipulaci a každá ta taktika je nějakým způsobem manipulativní nebo navigovací, abyste ty lidi otočila do toho správného směru. Já neříkám, že vždycky, ale velmi důležité je rozpoznat, jakou hru protistrana hraje, aby prostě pořád jste měli pod kontrolou, co děláte, protože vy, když jim vědomně vyjdete vstříc, protože třeba to za něco vyměníte, je tam reciprocita, tak je to vaše rozhodnutí. Ten problém třeba při vyjednávání nastává, když lidé přikvují nebo souhlasí s něčím, kde si nevšimli, o co vlastně jde a jakou techniku na ně ta protistrana používá a na konci se diví, že mají mnohem horší výsledek. Mně teď vlastně ještě napadá jedna otázka, existuje něco jako špatný, nebo setkáváte se v praxi ve vašem prostředí třeba jako s horšími vyjednavači a o kolik procent je ta vaše technika účinnější než ta jejich? To bych vůbec takhle neřekl. Já mám štěstí, já se ve svém životě setkávám převážně jenom s velmi dobrými vyjednavači, když vyjednávám, anebo se setkávám ještě ve svém životě s různými poloblázny, šejdíři, levicovými extrémisty a podvodníky, kteří předstírají, že vyjednávat umí a naopak poškozují buď ten obor, nebo lidi, za které vyjednávají, nebo lidi, které učí, a to mě jako děsivě rozčiluje. No a jak v takovém případě, když se s někým takovým potkáte, jak moc těžké je ty emoce zvládnout? Nebo už jste natolik trénovaný, že je zvládnete jako bez problémů v jakékoliv situaci? My vždycky máme právo volby a jedno z nich je, že s takovými lidmi se prostě nestýkáme třeba. A nebo když je náhodou potkáte, tak si s nimi nechcete povídat, protože
Takový lidé vás samozřejmě negativně ovlivní. To je prostě, to je jak infekce. A já jsem dost starý na to, abych se nechal infikovat lidmi, se kterými nechci mít nic společného. Jak takový kontakt vypadá? Jak postupujete v tom odříznutí toho člověka od sebe? A tak vůbec jako mu nereaguju na, třeba když mi píše, třeba na nějaké sociální síti, tak já tomu vůbec nevěnuju žádnou pozornost, na to ani nečtu. A při osobním kontaktu? A při osobním kontaktu, když se známe, tak řeknu dobrý den a to je vše. Mm-hmm. A dal už nic. A pak mlčíte. No a pak odcházím. Vy jste říkal v mnoha rozhovorech vlastně, že jestli něco do vyjednávání nepatří, tak je to ego. Hmm. A proč? Co nám to ego, v čem nám překáží? No, protože vlastně ego nás nutí, aby jsme ukazovali, jak dobří jsme, jenže tím nezprostředkováváme dobrý pocit proti straně, ale sami sobě. Mm-hmm. Takže míříme mimo cíl, který jsme si vytyčili. Mm-hmm. Protože čím spokojenější nebo lépe se bude cítit člověk na druhé straně, který s vámi vyjednává, tím větší ochotu má vyjít vám vstříc. A on vám nebude vycházet vstříc jenom proto, že vy vypadáte dobře a že se tam chválíte. Mm-hmm. No, to je pravda. A ego nám zatemňuje mozek samozřejmě. Je to chemický koktejl hormonů, který nám samozřejmě, jenom si vemte, kolik rozhodnutí dělají třeba manažeři, majitelé firem. Na základě ega, no jasně, to, jako, to dokážeme, to je jasný, přitom jako všichni vědí, že to nejde. Všichni vědí, že termín uplynul včera. Tak nevím, jak by to chtěl zařídit. Vemte si, kolik lidí někdo propustil třeba z práce jenom kvůli vlastnímu egu, že prostě že mu dá co pro to. Křivděnost třeba. No, podívejte se třeba na to, jak si jenom na základě vlastního ega dokážou lidi závidět nebo sousedi si tam prostě poškozovat zahradu. Jo. Jako neuvěřitelný věci dělá ego. No a jak se vám žije ve společnosti, která je na tom egu tak trošku založená? A tak to máme odehřívat, to není nic nového, to provází lidstvo od začátku. Ego je dobrá věc. Já vůbec neříkám, škrtněte ego ze života. Naopak, ego vám pomáhá vytvářet věci, které byste normálně nevytvořili. Mm-hmm. Ego vám pomáhá věřit ve věci, že je dokážete, ačkoliv vám všichni říkají, že to nejde. Já jsem zmínil Ester Ledeckou, ona musí mít ego, ona musí věřit, že si jede pro medaily. Ona tomu prostě musí věřit a musí věřit tomu, že je dobrá, musí to o sobě vědět. Mm-hmm. Ale jakmile stojí nahoře a odrazí se, tak to ego je pryč. Protože ona se musí 100% koncentrovat na každý centimetr té trasy, musí monitorovat ty brány, musí vědět, jak do nich najede, musí mít disciplínu, že i když to jede dobře, že to nepustí víc, protože by mohla upadnout a vyletět. A kolikrát už se to profesionálním závodníkům stalo. No a v tom vyjednávání je to stejné. Takže my, když jdeme vyjednávat, tak ego necháváme za dveřmi, tam jdeme, koncentrujeme se na cíl, zprostředkováváme druhé straně ten nejpříjemnější možný pocit, který umíme. Snažíme se pochopit, jak se do té situace dostali, z jakého důvodu s námi nesouhlasí, z jakého důvodu to vidí jinak. Pokoušíme se to vyřešit a když zase odcházíme, tak si to ego vememe, odneseme domů, umejeme, osprchujeme, pomazlíme se s ním a svědět zase v pořádku. Je pro vás ego nástrojem? Ego je přirozená součást vaší identity. To máte pravdu. Mě by zajímalo, jakou roli hraje při vyjednávání lež, jestli teda vůbec nějakou a jestli je to běžná technika, která se třeba často používá. Bohužel to je běžná technika, my to vůbec nedoporučujeme. Mm-hmm. Nelžete při vyjednávání, tu konstrukci lži nemůžete udržet, obzvlášť, když tam jsou emoce, vždycky tam jsou emoce, v jednu chvíli to začne se to zablokuje, začne to vibrovat. Ještě pak budete dokazovat, že jste nelhali nebo že jste se spletli, kromě toho poškodíte vztah, protože ačkoliv lidé lžou mnohokrát denně, tak jim hrozně vadí, když jim někdo lže. Takže to nedělejte. Co děláme, je, že velmi citlivě pracujeme s informacemi, takže my dopředu víme, jaké informace vám řekneme a jaké vám neřekneme. Všechno, co říkáme, je pravda. V té podstatě. Ale ne všechno, co je pravda, těm lidem při vyjednávání říkáme. Jasně. Něco se zamlčuje. Něco se zamlčuje, anebo něco prostě jim ani říct nechceme a úplně klidně to řekneme, že jim to, že tohle, tuto informaci bychom si rádi ponechali pouze pro nás. Vy jste říkal vlastně na začátku našeho rozhovoru a říkal jste to včera i Filipovi, on mi to hned řekl, že se lež dá poznat tím, že na konci věty zvednete intonaci. A čím ještě? Je to jeden z těch deceptivních znaků. Ty další znaky jsou, že lidé se stabilizují, protože ve chvíli, kdy vy začnete vymýšlet konstrukci lži,
a když jsem vysvětloval, že to je velmi složitý mechanismus, tak samozřejmě se vám začne produkovat kortizol v těle, takže stresový hormon. No a naše tělo na kortizol reaguje, takže se musíme stabilizovat, takže ty lidi se různě začnou sami sebe dotýkat, nebo si odvětrávají takhle prostě rolák nebo košily, my tomu říkáme ventilace. Předpokládám, že všichni v této místnosti zjistili, že třeba ušní lalučky jsou velmi citlivá záležitost, takže ty lidi jako si přejedou takhle ucho a je to tam vlastně jako masírujete ty body, vnitřní strany stehem, jako doteky, poznáte to na různých grimasách, ale to jsme si teď museli ukázat na fotkách nebo na záznamech, co ty lidi dělají s obličejem. Pořád to neznamená, že lžou. Neznamená to nutně, že lžou. Může to být třeba, že vám něco zamlčují, že vám něco neříkají, protože vám to nemůžou nebo nechtějí říct. Stoprocentně ale lež nepoznání kdo na světě. Vy můžete jenom identifikovat, že se něco děje. A pak potom můžete začít pátrat. A můžete se začít ptát. A dokážete, když tohle víte, dokážete lhát tak, aby to necvičený, netrénovaný člověk nepoznal? Jako dokáží to vyjednavači? No, já si myslím, že to zase jako, dokáže, že jestli, dokáže každý člověk. Ne, jde mi o to, jestli když znáte tyhle pravidla, tak schválně jakoby to nebudete dělat, nebudete se sami sebe dotýkat, budete se snažit mít pod kontrolou svoji řeč těla. A jestli v tu chvíli skutečně nebude, emoce, intonaci? Nebude poznat, že lžete, jestli to... Vy můžete část těch věcí kontrolovat, ale nemůžete kontrolovat všechno, protože naše tělo ovládá limbický systém a ten si dělá, co chce. Takže, ačkoliv umíme všichni lidé velmi dobře ovládat mimiku, protože jsme se naučili lhát s kamennou tváří a úsměvem, tak přesto jsou mikrosvaly, a to všichni znáte, když třeba jste ve stresu nebo jste naštvaní, že vám to zacuká a to nejde ovládat. Stejně jako nejde ovládat třeba zornice. Ty můžete říkat, co chcete a ve chvíli, když začnete lhát, ona se nějak začne chovat prostě. No a jak třeba? No to... Tak co zkusíme, tak jeden z nás zalže. tak produkci kortizolu se začne zornice rozšiřovat, ale ono vždycky... Tam nejde o to, že se něco stane, že se někdo poškrábe na uchu, nebo se rozšíří zornice, nebo mu tady něco zavibruje. Vy to vždycky musíte posouvat v kontextu. To znamená, co se odehrávalo, co bylo předtím, jaký byl ten moment a co se děje zase potom. Jo, nedá se to prostě vytrhnout z kontextu a říct, ano, teď lže. Ne, to nejde, protože taky mohou být lidé, kterým cuká obličej pořád. Jo? Každý tři minuty. Třeba. Může to být tík, špatné, třeba. Nebo třeba mají nervy z práce a vůbec to s tím nesouvisí. Takže teď vám cuklo oko, takže vy jste mi teď lhala tím. Jo, tak přesně, já jsem se teď úplně lhala. Takže přesně takhle by to fungovat nemělo. Tak ještě jednou, nikdo na světě, dokonce ani Joe Navarro jako největší expert na odhalování lži na světě, tak ani on, a on to i říká nahlas, nedokáže rozpoznat lež na 100%. On dokáže rozpoznat, že se něco děje a je tak chytrý a tak dobrý. A mimochodem můj učitel, že poskládá ty deceptivní znaky a začne se správně ptát, aby zjistil, o co jde. Ale z toho, co říkáte, tak mě napadá otázka, jestli to teda dokáže poznat přístroj, detektor lži, co vidíme třeba ve filmech, v seriálech, tak mi z toho vyplývá, že asi taky ne, teda úplně 100%. Detektor lži určitě je velmi dobrý nástroj, taky nefunguje 100%, ale co funguje 100%. Jenže my v běžném životě nemůžeme připojovat lidi na detektor lži neustále. Například agenti Mossadu, to je zajímavý, oni sebou nosí neustále detektor lži. A ve chvíli, kdy se potká agent s agentkou třeba, tak se navzájem nejdřív připojí na detektor lži, položí si seznam otázek, na které musí odpovědět, a když to je v pořádku, tak pak se spolu baví dál. A je to pravidlo. No a ten detektor lži nepozná třeba taky jenom to, že prostě v tom člověku se něco děje, že třeba vám neříká jenom celou pravdu? On pozná vlastně ty odchylky od normálu, jak to tělo reaguje. Měří se teplota, tlak, napětí a tak dále. Já jsem někde četla, že jste říkal, že, a to mě hrozně zaujalo, že jedním z problémů při vyjednávání je to, že člověk nechce ztratit tvář. A vy jste to tam popisoval, že se dokonce někdy používá nějaká technika, že toho člověka převléknete, aby nestratil tu tvář. Jak to funguje? To mi přišlo hrozně zajímavý. Ono to je tak, že a teď my jsme se hodně točili kolem té lži, takže když identifikujete ve vyjednávání, že ten člověk vám lže, nebo to víte, že vám lže, tak on se bojí, aby nestratil tvář, aby nevypadal hloupě. A lidi by kvůli vlastní autonomii a kvůli vlastní tváři zase jako byli schopni vraždit, byli by schopni se prostě rozcházet zase
nebo za sebou pálit mosty. Takže my se nikdy nesnažíme dokázat tomu člověku, že lže během vyjednávání. Vždycky mu dáme šanci, aby z toho vycouval. Mm-hmm. Řeknu, já tomu úplně nerozumím, mě tam chybí kontext, já to neumím dopočítat, nesedí mi to nějak. A nechám toho člověka, aby se sám opravil, protože on cítí, že se blíží na hranu, že kdyby to musel začít vysvětlovat, tak pravděpodobně dojde k něčemu horšímu. No a ta taktika, o které vy mluvíte, ta se jmenuje uniforma záchranáře. A funguje to tak, že na konci každého vyjednávání ty lidi na druhé straně si musí mít pocit, že vyhráli. A to my děláme. Vždycky poděkujeme, řekneme, že to bylo tvrdé, ale férové vyjednávání. Že ještě to bude těžké prosadit, aby nám to schválili, ale my za tou dohodou stojíme, vždycky oceníme to, co v tom vyjednávání udělali. Prostě oni odchází jako vítězové s tím nejlepším pocitem. A vychází to ale z krizového vyjednávání, kde když někdo třeba chce spáchat sebevraždu a stojí na střeše, tak vlastně ti lidé potom, když už se s nima domluvíme, že nemají skákat, tak oni nechtějí dolů. Oni nechtějí dolů mezi lidi, kteří tam stojí s mobilními telefony a budou je natáčet. Takže pokud tam není žádný zadní východ, se to dělá tak, že přijdou záchranáři, velmi často to jsou třeba hasiči, a někdo si s tím člověkem převlékne uniformu. To znamená, vezme si oblečení toho sebevraha a ten sebevrah si vezme oblečení toho záchranáře. No a odchází vlastně v hloučku těch záchranářů v tom oblečení a nikdo ho nepozná a zachoval si tvář. A zatímco ten záchranář pak odchází třeba pod dohledem zdravotníků a to si všichni můžou natočit. Proč je to tak důležité zachovat si tvář? Souvisí to s naší identitou. No. To já teď asi bych to otočil. Jak často chcete vypadat hloupě? No, to máte pravdu. No, a teď jsme u toho. To je o zachování tváře. Jo, my chceme, aby se nás lidi vážili, aby nás respektovali, aby k nám chovali úctu, aby podle toho s námi jednali. A to chceme všichni. Takže to naše nějaká přirozená potřeba. Je to absolutně přirozené. Mimochodem, v jakékoliv hierarchii. I když půjdete mezi dělníky do továrny, nebo mezi lidi, co třeba budují silnice, nebo do vězení dokonce. Tam se hraje všude stejná hra. Má jenom jiné atributy, jiné odměny. Tak jste říkal, že při vyjednávání je důležitá důvěryhodnost. Jak v takovém prostředí, nátlakovém prostředí, v tom vyjednávacím prostředí, být důvěryhodný? No, vyjednávání právě není nátlak. No, nemělo by být tedy, ale no, děje se to, může být asi. Děje se to, ale vůbec naopak. Čím příjemnější při vyjednávání jste, tím víc toho dostanete a tím větší tlak můžete vytvořit. Mezi tlakem a nátlakem je rozdíl. Nátlak je, když bych řekl třeba okamžitě mi objednejte ještě jeden čaj, nebo odejdu. To je nátlak. To je trošku nátlak. No to je nátlak, to je typický nátlak. Ale když řeknu, mohl bych vás potom poprosit ještě o jeden čaj. Tak mi řekneme již jasně. A dva citrony. Tak dostanete mnohem víc. Ty lidi neblokujete. A ta důvěryhodnost tedy? No a ta důvěryhodnost ta začíná tím, že samozřejmě nelžete, protože ty lidi jako vycítí, že se něco děje, no že jste autentiční. Že... Jak můžu být autentický a manipulativní zároveň? Přesně, to jsem se chtěla zeptat. Tak máte řidičský průkaz? Já ano. Řídíte auto autenticky? To je, nevím, nikdy jsem na tím nepřemýšlela, no, myslím si, že ano. Ano, no, je to nácvik, je to návyk. Vy máte nějakou dovednost, kterou neustále opakujete a začnete se v ní chovat přirozeně a je to vaše dovednost. Stejně jako hra na housle, na klavír, malování, navrhování oblečení, rozpoznávání barev, vaření, cokoliv. Je to dovednost, kterou jsme si osvojili a jsme v ní postupně autentičtí. Takže to je úplně jednoduchý. Tu důvěryhodnost vytváříte tak, že se propojujete emocionálně s tím člověkem, věnujete mu pozornost, jste autentičtí. Jo, neděláte prostě. Někdo mi řekl, že když se budu usmívat a budu příjemný, tak dostanu víc. Tak to asi nejde úplně nahrát. No, to je takový poker face trošku teď. Jo, takže. No, a ostatně... Pardon ještě, mimochodem poker face je taky nebezpečná věc ve vyjednávání. Na to jsem se právě chtěla zeptat. No, to k ničemu nevede. No, protože ti lidé neví, co si mají myslet. A poker face je prokazatelný blokátor dialogu. Představte si, že bych tady celou dobu seděl takhle. Chápu.
Že vlastně to jako nevytváří tu atmosféru. Mně to není nepříjemný moc, ale je to v pohodě. Ukáž, co dělají tvé zorničky teď? Rozšířili se, tak to pochybuju, že ti to není nepříjemný. A není to tak, že když si vám... Když si pohrává s tím briliantovým prstenem. A on není briliantový. Já ho zakrývám, aby nebudil moc pozornosti. Ne, ale právě jakože pro lajka mi přijde, že poker face, když máte a jste trošku nečitelný, nedáváte úplně najevo, co si myslíte, že naopak jsem si vždycky myslela, že to může být plus. No, nevím. Je to ta laciná manipulace tohle? No, ne, já si myslím, že to je spíš fatální omyl, že když bychom se i seznamovali s lidmi, takže bychom měli poker face a oni nás nemohli číst, tak by to ničemu dobrému nevedlo. Teď emoce nás provází celý život od narození. Ještě dokonce, když se vaši rodiče rozhodli, že vás budou mít, tak v té chvíli byla emoce. A od té doby už se to s váma táhne. To je taky taková emoce vlastně. Tak já jsem poměrně emocionální. My všichni jsme chemický koktejl, který se vaří více nebo méně. Radíme, jaké bylo vaše nejtěžší vyjednávání? Každé. Dá se to říct? Ne, každé je těžké. Každé, já bych to nerad poměřoval na nejtěžší nebo nenejtěžší. Teď máme velmi těžký vyjednávací případ řeším. A vždycky mám pocit, že tenhle ten případ je ten nejtěžší. Vždycky. No a někde jsem četl, že jste, vyjednal přes 2000 smluv. Teď už asi víc, to asi nebylo úplně současný video. No jaké ty smlouvy nejdražší byly? O kolik to vyjednávání bylo? Ono se to liší, tam může mít rozpětí od, já nevím, prostě pár milionů korun až po mnoho miliard v eurech. Třeba 8 nebo 9 miliard euro. A je to pro vás stejné, nebo jste, když je ta částka třeba mnohem vyšší, víc nervózní? Je to stejné. Tu práci musíte odvést stejně dobře a stejně kvalitně, protože mimo jiné nesete odpovědnost za výsledek toho klienta. Oni vám svěřují svůj biznis, dávají vám důvěru, věří, že jim s tím pomůžete. Často, když to nedopadne, tak by třeba zkrachovali nebo by hodně přišli. A to je obrovská odpovědnost a tam to nemůžete podcenit. I když byste vyjednávala třeba byt 2KK někde v Hodoníně třeba. Nejde to. Nesmíte to podcenit. A dá se říct, nebo dokážete si vzpomenout, nebo dá se to vůbec říct, které z těch vyjednávání třeba pro vás bylo nejvíc stresové? Jo, to si vzpomínám. Nemůžu tady jmenovat, bohužel. Ale bylo to díky klientovi, který vlastně nejenom, že mi neříkal všechno, ale ještě navíc jako nedodržoval nic, na čem jsme se dohodli, tak to bylo těžké. To bylo stresující. A dá se vyjednávat s každým nebo ne? No, vyjednávat se s každým vlastně dá. Otázka je, jestli je to nutné a jestli nepřekračujete hranici, za kterou byste neměli chodit. Já mám třeba kamaráda, jeden z nejlepších vyjednávačů na světě, Salva Badil. A ten říká, on vyjednává lidské životy hlavně, anebo když třeba vám unesou někoho z rodiny a chtějí výkupné a tyhle ty věci. On má jedno pravidlo, on říká, když vyletí první kulka z pistole, tak vyjednávání končí. A to je to, co on třeba i v tom jeho americkém pralese prostě řekne těm unosům. On se jich na to zeptá, on řekne, jakou si myslíš, že pro mě budeš mít hodnotu, když tam někoho zabiješ? A takhle mlčení? Jednoduše? Pardon, potom mi jenom se chci zeptat, co mlčení? Ty jsi docela dlouho mlčel, jak moc to mlčení je důležitý? A tímhle vlastně vyšle signál, že když by se dělo něco takového, tak to vyjednávání končí. My jsme to ostatně viděli při té tragédii v Praze taky, kdy se nedalo vyjednávat, policie tam musela vběhnout, protože možná by se dalo zahájit vyjednávání, ale priorita je eliminovat toho útočníka nebo toho, kdo páchá zlo. Mlčení je velmi důležitý nástroj ve vyjednávání, bez něho to nejde. My to měříme na vteřiny, co se děje v lidském těle, když mlčíte určitý počet vteřin, trénujeme to a hlavně valnou většinu času ve vyjednávání, může to být víc než 70%, mlčíme a nasloucháme. Protože já potřebuju vědět, co si myslíte vy. Já svůj názor už dávno znám. Tak si představuju, jak to musí být těžké, když vyjednávají dvě strany, které mají tohle pravidlo, že mlčí. Pokud to jsou vyjednavači a profesionální nebo dobří vyjednavači, tak to vyjednávání probíhá velmi rychle, velmi pragmaticky a jako bezbolestně vlastně. To jsou nejlepší a nejrychlejší vyjednávání. Samozřejmě hodně se toho chce.
Ale na druhou stranu zase velmi jako razantně rozšiřujete ten koláč, ze kterého si pak budeme odkrajovat oba dva, protože chápeme, že když zvýšíme hodnotu té dohody, tak to bude víc pro oba, takže jako na to velmi intenzivně pracujeme. Velmi špatně se vyjednává s vyjednávacími panici. Tak jo, oni jsou prostě dezorientovaní, neví pořádně, co chtějí, mají pocit, že už to několikrát si natrénovali a teď do toho jdou jako s velkou vervou. Ty lidi musí to neustále jako uklidňovat, stabilizovat. A tak, no, to je mnohem složitější. Je to, oni se chovají nepředvídatelně. Máš ještě nějakou otázku na to vyjednávání? Mám. To mám. Ještě jsem se chtěla zeptat, jestli je vyjednávání složitější s lidmi, se kterými máte osobní vztah, například v rodině, anebo jestli je vyjednávání složitější s cizími lidmi. Nebo co z toho je jednodušší? Tak doma v rodině se vyjednávat nedá. Každý renomovaný vyjednavač prohraje. Jo. Protože celá rodina zná vaše spouštěče přesně a ví, čím vás naštvou, čím vás uklidní, čím vás potěší, čím se vás zbaví. Například. Takže tam vůbec jako nemáte šanci. A prosím vás, pokud aspoň trošku se zajímáte o vyjednávání, tak netahejte vyjednávání domů. Takže tam to neskoušet. Ne, ne. Tak jo, já bych se přesunul teď k takovému ještě odvětví, možná se to ani nikde neprobíral. Co vy a koníčky? Co máte rád ve vašem soukromém životě, když zavřete vyjednávací dveře? Tak já rád vařím. To mě fakt baví, já si u toho odpočinu a teď ne žádnou módní Itálii, kde je to racfac a všechno je hotový. Já mám rád francouzskou kuchyni, nebo obecně kuchyni, která se dlouho vaří a musíte u toho hodně strávit. Prostě toho času demiglás nevyrobíte, prostě za 3 minuty na pánvi s rajčaty a česnekem, jo, to nejde. Takže to mě hrozně baví, u toho si fakt odpočinu. Baví mě bojové sporty, já jsem dřív dělal karate velmi aktivně, takže já dokážu koukat na všechno. Já dřív jsem měl ještě nějaký výhrady, ale teď jako posledních 15 let já koukám je na sumo, na judo, na všechno, co se děje. A strašně mě to baví, odpočinuju si u toho, a když mám čas, tak si jdu zacvičit. Tak to mě baví. Já ani nevím, jestli to můžu říct, ale jako mě baví jako sedět sám a nedělat nic. A jen tak se vypnout. No já se ani nedivím při vaší profesi, že vás tohle baví, mě by to taky bavilo. A tak já si myslím, že to třeba když jsou nějací designéři, tak to musí mít podobně, že oni celý den přemýšlí. Nebo lidé, kteří pracují hlavou, potřebují prostě vypnout. To jo, ale mě to baví. Vy jste sám říkal, že to je extrémně jako energeticky náročné. Tak to si myslím, že je docela to vypnutí potřeba. A na co jste nejvíc pyšný z toho, co jste uvařil? Co byl nejtěžší kousek při vaření? Ježišmarja, tak to... Nebo co vás nejvíc bavilo třeba? Nebo co vaříte nejradši? No, mě baví jaké jídlo? Všechno. Mě právě baví vařit jako jedno. Všechno, jenom to musí být dlouhý. Jo, takže prostě, když dělám vývar, to je nejenom, že mě jako baví si to jako celý nachystat, ale já pak prostě vezmu ty kosti se zeleninou, dám tam prostě rajčatový protlak, koření, zapeču to. Nejdřív, jo, to si s tím vyhráte. Jo, pak to jde zpátky, nejlidu tam ten nepořádek, prostě co z toho vyteklo, že jo, protože to by vám to zakalilo. Teď to pomalu uvedu do varu, prostě, že jo, začnu sbírat tu pěnu v klidu, aby tam prostě nebyly žádné zbytky. Pak to nechám táhnout, prostě alespoň 16 hodin, někdy, když mám čas, klidně i 2 dny. To je hodně silný vývar. Pak často jako do toho vývaru, pak to výjmu ty věci a dám tam zase nový. Aby se to ještě zesílilo, pak ho redukujete, že jo, pak ho pročistíte, pak do toho zavaříte, třeba aby z toho vznikla polévka, tak do toho zavaráte, takhle no. Rád tomu. Kdyby vám někdy chyběl host na oběd, koho byste chtěl pozvat, tak my bychom přišli. Rád k tomu vyrobím nátrobek, nedlíčky. To zní krásně. Prostě, nebo když pečete kachnu, že to můžete vrazit do trouby a můžete ji mít prostě za 2 hodiny upečenou. No a nebo taky, že jo, tu kachnu můžete nejdřív jako nasolit, nechat odležet třeba den, že jo? Pak jí zvednete kůži, že jo? Ať se vám hezky odlepí od těch prsů a od těch stehen, ať je pak křupavá. Pak můžete péct pomalu, že jo? Třeba na 90 stupňů, 14 hodin. Jo? Pak zase musíte vyrobit tu křepovou kůži, protože při 90 stupních neuděláte, že jo? Mezi tím uděláte omáčku k tomu. A tak. Teď jsem si vlastně vzpomněl, že u vás na YouTube, na kanálu, máte vlastně videa, kde probíráte vyjednávání a přitom vaříte. Mm-hmm. To je docela unikátní koncept. To vlastně. Jo. Jak to vzniklo? No, to vzniklo tak, že můj spolužák z vysoké školy, doktor Navrátil, mi řekl, pane doktore, vy
při tom vaření vypadáte tak dobře, že byste to měl natočit. Tak jste to natočil. Takhle to vlastně vzniklo, takže tímto zdravím doktora Marka Navrátila. A tenkrát vlastně on tu myšlenku vnukl a my jsme to pak realizovali. Takže je to takový jako vlastně spojení jako dvou vašich lásek. No. Vaření a vyjednávání. No a další vaše, nevím, jestli úplně přímo láska, ale něčím, čím, nebo něco, čím jste fascinován, tak je lukostřelba, jsem taky slyšel. No, lukostřelba mě fascinuje právě tou energetickou náročností, kde vlastně jak musí takovou malinkou věcí trefit terč, který je tak daleko a ještě k tomu vyvinou obrovskou prostě sílu, koncentraci, ale současně i jako uvolnění, protože vlastně když natahujete tětivu, tak musíte ty prsty povolit jemně. Jo, nesmí to být žádné škudnutí. No a pak mě baví hodinky, ale to jsem zakázal teď. Nechodím nikam se koukat na hodinky, protože to vždycky dopadlo špatně a nějaký jsem si koupil. A pak mě baví ještě auta. To jsem se chtěla zeptat, to by mě napadlo, že, nebo to bych si říkala, že vás baví auta. Čím jezdíte? Já mám Bentley, Bentaygu, takže britská, takže to zapadá do vašeho konceptu. Teď jsem pořídil Land Rovera, takže taky britský, takže vlastně můžu k vám jezdit nakupovat. Tak to je úplně ideální. Radíme, úplně na závěr bych se vás ráda zeptala, jestli to vůbec jde, vlastně si říkám, jestli se vůbec mám ptát, ale nedáme to. Dokázal byste říct nějakých 5 víceméně univerzálních rad, které by člověk mohl použít při takovém běžném každodenním vyjednávání? Určitě, tak to první je, vstupujte do vyjednávání pozitivně. Když tam přinesete špatnou atmosféru, tak ti lidé s vámi nebudou chtít vyjednávat. Takže i když nemáte rádi, nadechněte se, vydechněte se, usmějte se, pak jděte dovnitř. To druhý, hodně se ptejte, hodně naslouchejte, zjistěte, co jim vadí. Ti lidé vám neříkají ne na váš návrh, protože by nechápali, že to je výhodný, ale protože mají někde nějaký problém. Takže zkuste pochopit, kde mají problém. Ta třetí věc je, nehádejte se během toho vyjednávání. Zahojte argumenty, nemá to smysl. Nedokazujte, že oni se mýlí a vy máte pravdu. Protože jakmile začnete dokazovat, že vy máte pravdu, pouští tam svoje ego, dokazujete jim, že oni lžou, anebo že se mýlí, nebo že jsou hloupí. A zamyslete se sami nad sebou, jak moc máte rádi, když vám někdo začne dokazovat, že se mýlíte. To čtvrté pravidlo je, řekněte, co chcete. Vlastně. Když to neřeknete, nemůžete se divit, že jste to nedostali, nebo že jste dostali něco úplně jiného. Nenaznačujte. Jo, lidi nemají křišťálové koule, dokonce ani muži. Prostě nikdo nevyčte, co byste opravdu, co se zatím skrývá. Mimochodem to směřuju hlavně i na dámy. Jo. Nenaznačujte. Prostě pokud chcete, aby s váma byl na víkend doma, tak řekněte, ať je s váma na víkend doma. Jo. A neříkejte takový to první, no ne, klidně můžeš jet. Pak se vrátí, pak jsou naštvaní a tak si na sebe. Takže fakt to nedělejte. Řekněte, o co vám jde. No a to páté je, i když se nedohodnete, tak poděkujte a navažte ten kontakt a uchovejte ho, protože to, že jste se nedohodli dneska, ještě neznamená, že se nedohodnete zítra, ne za týden nebo za měsíc. Ale pokud byste spálili mosty a udělali ten náš typický, skvělý, světově mistrovský, špatný poslední dojem, tak tím zabijete spoustu příležitostí v budoucnu. Tak jo. Děkujeme za to, že jsme mohli s vámi vyjednat dnešní rozhovor. Ať se vám daří. Děkuji za pozvání. Děkuji za pozvání. Ještě teď přemýšlím nad tím, jestli mi budete koukat do těch kapes. Budeme. Dobře, ale jenom do kapes. Jenom do kapes, dobře. Tak děkuji za pozvání. Radíme, co máte v kapsách? Prozradíte nám to? No, to já budu hmatat teď, co všechno najdu. Mám tam pomádu na rty z nějakých esenciálních olejů, protože mě praskají rty, když je zima. Ale sami od sebe jako a hodně, takže neustále to musím mazat. A jako zlepšuje to život. Přece jenom jako jemné rty jsou něco lepší než hrubé rty. To je pravda. A pak mám papírové kapesníky. A proč jsou černé? My jsme si nechali vyrobit naše firemní kapesníky a dlouho jsme přemýšleli, jak by měly vypadat. A oni nemají jenom černý obal, oni jsou černé i uvnitř. A vlastně nakonec jsme to odůvodnili, že to jsou kapesníky pro opravdové muže a opravdové ženy. No ty jsou ale famózní. Tak děkujeme. Já děkuju.